Národní kulturní památník Ploština se nachází ve Zlínském kraji nedaleko města Valašské Klobouky. Právě tato pasekářská osada se stala 19. dubna roku 1945 dějištěm masakru, když tady fašisté vydrancovali a vypálili 8 chalup. Na místě zavraždili 24 obyvatel, některé zastřelili a ostatní v chalupách zaživa upálili. Zahynulo to děda, zahynulo to víc lidí vlastně z naší rodiny, protože ti občané, nebo ti, kdo tu žili, tak byli vesměs, byla to jedna velká rodina, ta osada. Bylo těžké někdy se o tom bavit, taky jsme se o tom moc ani nebavili, jako i o té tragédii. Důvodem k tomuto masakru a vypálení osady byla pomoc zdejších obyvatel partizánům. Právě před 75 lety na Vánoce roku 1944 přišla na paseky Ploština, na pasekářské osady Ploština a Reliska vlastně první oddíl partizánů, který tam potom začal do toho jara 1945 plně působit, rozvinul plně tu svoji činnost. Do oddílu Ploština pronikli konfidenti zlínského gestapa František Machů a Oldřich Baťa, kteří vlastně získali podrobné informace o početnosti oddílu Ploština, o spolupracovnících oddílu z řad místního obyvatelstva a tyto jejich informace byly potom vlastně využity při tom zátahu německých bezpečnostních složek 19. dubna 1945. Ten provedla zvláštní jednotka SS s názvem Josef, složená z mladých Slováků, příslušníků Hlinkovy gardy. Ty německé jednotky postupovaly ze dvou směrů, z Vizovic, z jednoho směru severního, Bratřehov, Pozděchov, pak zase z toho směru spíše jižního, přes újezd Vysoké pole do Drnovic. A první už při tomto svém postupu na udání právě obou zmíněných konfidentů zatýkali a brali sebou některé z těch udaných obyvatel, kteří měli tedy údajně spolupracovat s partizány. První byly vypáleny usedlosti na Reliskách, rodiny Belhů a Hrašků a pak už následovala vlastní Ploština. Někteří z těch zatčených byli zastřeleni, někteří byli nahnáni do domů, které byly následně zapáleny. Z Ploštiny se vlastně zachránil rolník Jan Machů z jednoho z těch hořících domů, otec 8 dětí. Oběti tohoto masakru tak byly nejen z Drnovic, ale také z Vysokého pole, Tichova, Pozděchova, Lačnova či Újezdu. Ploština se stala předehrou pro další tragédie v kraji. Můžeme zmínit Prelov, kde zahynulo 21 osob, Vařákovy paseky, kde zahynuli 4 pasekáři. Podobné osudy však potkali na konci války také obyvatele Juříčkova mlýna či Oškerových pasek. Po té tragédii v tom 45. roku tak vlastně došlo k obnovení Ploštiny. Byla vypracována dokumentace, bylo tu vystavěno 5 rodinných domů pro ty pozůstalé pasekáře. Bezprostřední vlastně připomínání se této tragédie začalo již po válce, kdy zde vzniklo 24 jednoduchých březových křížů a 4 měsíce po válce 19. srpna 1945 se konala první větší tryzna, pietní shromáždění z účasti tisíců obyvatel. V roce 1947 pak byla vysvěcena kaple na památku obětí, která vznikla díky sbírce uspořádané újezdským knězem Vladimírem Růčkou. Ploština se po roce 1948 proměnila v místo monstrózních komunistických shromáždění, slibů pionýrů, stranických akcí.
a v roce 1975 zde vzniká ten velký betonový památník, který tam dodnes stal se symbolem Ploštiny. O 10 let později je do tohoto památníku ještě umístěno sousoší Partizána od Vincence Makovského a vzniká expozice v domě číslo 23. Já jsem tu žil asi do svých 6 let, ale prázdniny a de facto celý rok jsme trávili tady u babičky do 15 let, než babička musela vlastně ten dům prodat. Bylo z toho vytvořeno muzeum Ploštiny z té jedné budovy. Byl tu vybudován amfiteátr, kde byly v těch letech pořádány vlastně bombastické oslavy osvobození České republiky. Bývalo to až 8 tisíc lidí. Tehdy tu byly dostány banány, pomeranče a tak dále, takže ta doba jaksi pokračovala. Dneska jsme v roce 2019 a sami jste viděli, jak to tu vypadá. Amfiteátr je ruina. Tady ta budova toho muzea je také ve velmi technicky špatném stavu, takže památník je taky ve velmi technicky špatném stavu, takže opravdu si myslíme, že to potřebuje nutně buď to nechat tak a nechat tu Ploštinu vlastně jakoby si dožít, jak chce, anebo pokusit se tady v rámci obnovy toho areálu docílit toho, aby naše děti nezapomněly nebo aby vůbec věděli, co to bylo za druhé světové války a že nejenom tady na Ploštině, ale i v osadě Vařákovy Paseky, v Perlově a dalších obcích, nejenom Zlínského kraje, ale celé České republiky, k jakým událostem docházelo. Zlínskému kraji se nyní podařilo získat na obnovu Ploštiny více než 100 milionovou dotaci z evropských fondů. Mělo by dojít k rekonstrukci vlastně 3 objektů. První objekt je tady tento dům, usedlost číslo popisné 23, kde ten by měl být zrekonstruovaný ze 2/3 do původní podoby. Bavím se z venkovní části. Venek bude do roku 1945 do té původní podoby. Vnitřní prostory budou ze 2/3 upraveny do původní podoby a ta 1/3 bude potom sloužit expozici takzvanému novému životu. V této budově by mělo být připomínáno období od roku od vypálení od 45. vlastně až do dneška. A ta hlavní budova, ta největší, která má být vybudována, tak je vlastně na přístupu na Ploštinu. Je to v blízkém sousedství kapličky, která byla vybudována i hned po té tragedii, kdy pan otec Ručka tehda udělal sbírku, postavili tu kapli a ta kaple byla v loňském roce zrekonstruována kompletně. Vedle ní by měl vyrůst na místě současného amfiteátru, který je v dezolátním stavu, by měla být vyrůst budova, která bude z části umístěna v podzemí, tak aby nenarušovala vlastně tady ráz krajiny, a v té bude umístěna ta hlavní expozice, bude to expozice od příchodu těch pasekářů, proč tu přišli, proč tu bydleli, jak tu bydleli, až vlastně do doby té tragedie. Nebude to jenom o Ploštině, ale bude to i o těch ostatních obcích. Tam vlastně člověk, my tomu říkáme cesta poznání, pozná, jak ta Ploština vznikla, jak tu žili, až jak teda došlo vlastně k tomu jejímu konci. Potom s náma bude pokračovat takzvaná cesta smíření, to je ke kaplice, a pak cesta nového života až tady do této budovy. Třetí objekt, který bude revitalizován, tak bude Národní kulturní památka Památník. Je to těch 5 betonových sloupů, které jsou umístěny tady nad osadou. Tam dojde pouze k výměně dlažby, k terénním úpravám a k výsadbě zeleně. Památník Ploština by se tak měl do konce roku 2022 stát zajímavým turistickým a edukačním cílem a vzpomínkou na všechny české obce vypálené nacisty za druhé světové války. Návštěvník tak bude moci procházet místem a sugestivně prožívat zdejší příběh s pomocí virtuální techniky. Moderně pojatá expozice by tak měla být zajímavým cílem nejen turistů, ale hlavně školních výprav v rámci výukových programů.
Ploština by navíc měla být turisticky propojena s plánovanou Vlachovickou přehradou, s cyklostezkou Bečva a s trasami vedoucími na Slovensko.